Čau lidi, zdravím vás, jenom ještě taková rychlá vsuvka předtím, než vám pustím tohle video. Jedná se teda o reakci na ten Clash of Clans update, který do hry před pár dny přišel. Já jsem ještě neměl čas tohle video sestříhat, takže se omlouvám, že vychází až dneska. Každopádně hned zítra u mě na kanále sledujte Actual Update video, kde se podíváme do hry, do Clash of Clans, jak ten update vypadá ve skutečnosti, jak to všechno probíhá a jak to na mě celý působí. Takže stay tuned, videí bude ještě spousta. Čau lidi, ahoj, já vás zdravím, jak se máte? Já doufám, že se máte skvěle, já se mám tak trošku maturitně. Školu nechme školou, my se teďka jdeme vrhnout na mnohem větší a důležitější věci, jako je třeba obrovský, mega giga, sakra kurva velký update v Clash of Clans. Dáme tam intro. Vítám vás po hrozně dlouhé době u dalšího videa, můj merch je tady, můžeš lajknout video, přihlásit mi odběr na kanál a my se jdeme vrhnout na dvě videa, které jsem si pro vás dneska připravil, ještě jsem ani jedno z nich neviděl, ale odkazy na něm jste mi posílali přes Instagram, říkali jste, hele, podívej se na to, tenhle ten update bude naprostá pecka, to bude taková raketa a já jsem ty videa ještě neviděl, já jsem si je šetřil, vyšly teďka, tohle video, který tady mám připravený, to 37 vteřinový, to vyšlo včera, to je jenom taková půl minutka, takový rychlej tease a potom je tady 12 minutový developer update video, který vyšlo před 44 minutama. A to video jsem ještě 100% neviděl. Jako první je tady teda video Join the Journey Clash of Clans Official 37 sekund. Já tady trošičku slomím, ať třeba neumřu. Tak. OK, Barbar, krápe si pod stromem. Začne se chvět ze mě. Co se děje? Kdo přijde? Kdo přijde teďka? Korunka z Clash Royale, OK. Golem. Golem, který mi nepřipadá jako úplně obyčejný golem. Jako ten scale toho Hograidera a golema mi nepřipadá úplně normální. Plus golem nebývá nikdy takhle porostlý. Takže tohle samozřejmě už trošku jako v člověku evokuje nějaký jako nějakou zvědavost. Join the journey to bigger battles. Takže já jsem teďka fakt zvědavý, s čím Clash of Clans na nás přijde a mám vybitou baterku na foťáku. Bomba, Honzo. Ty jsi to zase vymňouk, jako vždycky. Víc se určitě dozvíme v tom samotném developer videu, který má 12 minut. Jdem si ho teďka pustit. Tohle vypadá jako úplně jinačí svět. Já jsem chtěl popsat ty budovy, co tady právě vidím. Vidím úplně zmutovaný airbomby, vidím úplně zmutovaný firecrackers, vidím úplně zmutovaný kanony, nebo to je mega kanon na nějakým 189. levelu. Jenom ty zdi, co tady vidím, vypadají jak zdi level 80, na který budete potřebovat třeba 60krát naplnit storage, abyste jednu z nich upgradeli. Vypadá to děsivě. Vypadá to strašně děsivě a já vůbec nevím, co se děje. A tam se hejbe nějaký velký golem. Pravděpodobně ten, který jsme viděli teďka v tom traileru. Vůbec nevím, co se děje. Vůbec nevím, na co teďka koukám. Jsou tady teda nějaký firecrackers, nějaký X-bow, nějaký golem a nějaká fucking vzducholoď, což nevypadá na nějakou obyčejnou siege machine, na který jsme zvyklí z klasické vesničky. Pojďme se dozvědět. To, co tady sakra jde. Clan Capital Rewards. Vůbec nevím, co je Clan Capital Rewards. I'm hoping to use them either at the trader shop in the main village or at my clan castle. Trader shop v main village je taky něco, co nemáme a neznáme. Chlapi, vysvětlete mi to teď hned. You can use raid medals to fill. Jaký raid medals? Oni úplně plásají pátý přes devátý. Which means I don't need to wait for donations from this guy. My si můžeme sami plnit Clan Castle nově? Já jsem z toho úplně v šoku, jenom teďka z tohle traileru. Musím ocenit, máte, kluci máte plus jedničku za grafiku, celý to video. Clash's newest feature, Clan Capital. I'm community manager Darian. And I'm game designer Seth. Honza, čau kluci. And your guide on today's amazing adventure. Now, parts of this tour might take your breath away. In case of sudden awesomeness, oxygen mask can be found underneath the airship. Hezky. Já nevím, jestli vám překládat, nebo jestli všichni umíte anglicky, ale pro jistotu to přeložím, řekli, že pokud bychom z toho udivení, z toho samotného updateu ztratili dech, takže můžeme najít kyslíkové masky pod vzducholodí. Oni někam letějí do něčeho vzdušného. Žádný, že by se tam šlo přes moře. Žádný, že by se tam jelo na koni. Ne. Ani na Hograiderovi. Je to něco, kam se letí. Nějaká, vypadá to, přátelé, můj tip. Můj takhle zdánlivý tip a to jako o tom updateu, fakt nic nevím. Myslím si, že dostaneme úplně nový world, zase úplně novou vesničku. Jako už tady máme jako to builder base, jo? Jako starat se o tři vesničky najednou už by mohlo být sakra náročný, ale třeba se pletu. Jsme zasekli v mracích. To byla úžasná narážka! Poslouchejte, to byla úžasná narážka, týpek právě řekl. Jsme zasekli v mracích.
To už jsme ale opravovali, ne? To je narážka na to, že prostě jeden čas v Clash of Clans, což už je dávno, díky bohu opravený, se stávalo, že jste hledali oponenta, a jak je tam takový ten transition screen mezi těma mrakama, kdy hledáte oponenty, tak dřív, už je to pár let zpátky, se stávalo, že jste na novýho oponenta čekali třeba i půl minuty. Jste prostě čuměli na mraky, který byly zaseklí. Tak tohle byl úžasná narážka. Clan Capital. Ne! Ne! Cvakni to na Instač, brácho, jasně. No clash photography, spies will be persecuted. Takže cílem tohle z toho updateu je spojit klany ještě víc dohromady, ještě víc než jsou teďka, ať prostě ty klany mají nějaký větší, víc deep meaning, ok? Proto je tady ten Clan Capital. Svět klanů to vypadá úplně. Cože? To je svět, který budete budovat společně s klanem a... Přátelé, vypadá to, že po několika opět, nevím jestli letech, jo, ale po strašně dlouhé době, stejně jako Fénix, když stává z popela, asi znovu postavím klan CS deska YouTubers, tak jak jste u mě na kanále zvyklí. A vypadá to, že se zase stanu lídrem, protože tohle já to furt stopuju. So this is the Capital Peak. This is available as soon as you enter the Clan Capital. Takže hned, jakmile vstoupíte do Clan Kapitálu, tak můžete pracovat s tímhle s tím píkem. Capital Hall, něco jako Town Hall. Nejdůležitější budova celého Clan Capitalu, číst umíte překlad, tohle si přeložíte sami. Jasně. Jasně. Takže je to všechno úžasně propojené v tom distriktu. Jakmile máte upgradenutou tuhle z tu Capital Town Hall, tak potom se, sorry za tu moji terminologii, já si všemu říkám, jak chci. Wow, ty animace jsou úžasný. Ty budovy jsou nádherný. To je tak strašně pěkně zpracovaný. Koukám, že teda místo goldu tady pracuje a elixíru klasický tady pracuje zase s trošku jinýma budovama. Támhle nahoře to je builder, takže to nebyl Varden. Nějaký Vardenův brácha, jak jsme viděli v tom předchozím videu, co jsem vám pouštěl, ale je to teda nějaký builder pro tyhle ty distrikty jednotlivý. Vlevo koukám, můžeme vidět tlačítko, že se můžete vrátit na mapu, vidět ty ostatní distrikty, potom samozřejmě směřovat i nahoru k tomu píku všech těch vašich distriktů. Bylo teda řečeno, jednotlivý levely se odemykají s tím, jak budete pracovat tam v té hlavní oblasti, v tom píku, Capital Peaku. Tak na základě toho, jak tam se budete snažit, jak tam budete upgradovat, tak na základě toho se vám budou odemykat ty jednotlivý distrikty, což teďka jsme na jednom z distriktů očividně. Potom ještě vidím vpravo právě, jak jsem chtěl říct, tak tam jsou nějaký ty medals, je jich 800 a nevypadá to úplně jako goldy. A to nad tím taky nevypadá jako elixíry, takže tady budeme mít zase úplně jako jinačí měny nebo nějaký jako... valuity, se kterými budeme moc pracovat a za který budeme moc upgradovat. No teda, to je mnohem větší, než jsem čekal. OK, teď tady můžeme rovnou upgradovat na trojku. Capital Gold. Capital Gold je teda to nad tím? Aha. Jo, takhle, jasně. Takže už jsem to pochopil, takže jednotlivý upgrade vám odemykají ruiny, které vy můžete... potom sami jako opravovat, rebuildnout a postavit si do nějakého vašeho... Přesně jak jsem říkal, jo. S tím, že samozřejmě všechny ty opravy, všechny ty upgrady budou strašně drahý. Bude to drahý jako prdel, ale tím, že vás bude prostě v tom klanu víc, bude vás tam 10, 20, klidně i 50, pokud jste takový frajeři jako my v CZSK YouTubers, bývávalo. No a tím, že budete v tom plným klanu, tak právě jednotliví členové těch klanů můžou kontribuovat, můžou kontributnout a společně se pak složit na nějaký další upgrade, nebo možná i samotnou stavbu. Building together. Jasně. Laborka? Jo, žádný trupy. Ne. Jo, takže tam jsou nějaký. Budou i nový trupy kvůli tomu. Jasně. OK, myslím si, že jsem teďka pochopil. Máte tu Capital Hall. To si představte jako obrovskou Town Hall.
pokud se vám podaří Capital Hall unlocknout nebo upgradenout respektive na pátý level, tak potom ty jednotlivý district halls v těch jednotlivých distriktech, v menších oblastech, budou moct jít na ten level, jako je vaše Capital Hall. Což znamená, jestli máte Capital Hall na 500, tak přesně tady jako v tomhle videu vaše district hall může jít na 5 taky. V jednotlivých distriktech následně můžou všechny ostatní levely budov jít na stejný level, jako je district hall. Což znamená, tady pod tím si můžete představit klasickou builder base, pokud máte builder base na 500, všechny defenzivní budovy můžete upgradenout na 5. To stejný nás tady bude čekat i tady. A takhle je to furt dokola a dokola a dokola a jakmile budete mít maxnutý ty jednotlivý districty přes ty jednotlivý district halls, tak potom vám to zase umožní upgradenout vaší capital hall. Takže tím pádem se čistě teoreticky tímhle způsobem naprosto zabraňuje nějakému rašování. Prostě nemůžete se stát, že byste měli Town Hall 14 a pak byste měli všude po bejce rozestavený zdi level 2. To je docela hustý a docela to dává smysl, že musíte splnit určitý body na to, aby se vaše Capital Hall mohla vůbec upgradenout. Doufám, že se v tom orientujete, já už to začínám docela chápat. Dělej si z toho prdel, Ivoni, protože samozřejmě je to hodně věcí najednou. Tak tohle, jestli zandal Boris na první pokus, tak je mega... Co se děje? Kdo přišel? Co je zase tohle? To je jedna z těch věcí, kterou jsme viděli na začátku. O můj bože! Jak tam mává s tohlečkou? To vypadá jako Siege Machine, ale není, to bude podle mě, tohle by mohla být ta přepravní věc, která vás dostane z Min Village, tak jakou známe dneska, do toho, jak se to tady celý jmenuje, do toho Clan Capitalu, že jo, myslím si teda, vypadá to jako přepravní prostředek, jako hlavní transport. Vypadá to brutálně, já chci hrozně vidět ty bitvy, jak vypadají. Cože? Hráči můžou spolu bojovat? Po jednom boku? Jakože by to bylo jako v Clash Royale, když tam máte 2v2, že se fakt jako dva hráči v jeden moment připojí do bitvy a bojují po boku jeden druhýho? A nebo to bude fungovat tak, že zaútočí jeden hráč, zničí část bejsky, přijde druhý hráč, zničí další část bejsky a třetí hráč přijde a sebere si takový ten zbyteček, takový ty okraje jenom vybere, jo, co tam zbydou. A 3-star nebejsku. Jestli se tady vůbec hraje teda na 3-star, z toho já vůbec nevím. Jo, bude to teda tím druhým způsobem. Tým marky, takže aby třeba vy jste zaútočili a váš kolega mohl pokračovat po vás, tam, kde vy jste přestali, musíte se dostat na určitý bod útoku, musíte zničit určitý počet budov. Což znamená, tady teďka byl krásně daný příklad, že pokud vy zaútočíte a zničíte 50% basky, tak váš kolega potom za vás může přijít, převzat tu štafetu a pokračovat tam, kde vy jste přestali, na těch 50%. Takže to asi nemůžete úplně katnout kdekoliv, kde se vám zachce tu bitvu, jestli to dobře chápu. A ještě jenom takový disclaimer, je možný, že já tady mělo úplný blbosti, já tohle z toho video vidím poprvý, jo, překládám si to tady jen tak jako narychlo, jsem plný emocí, euforie, je možný, že tady plácám blbosti, to všechno se samozřejmě dozvíme, až to bude actually ve hře a pokud vy jste třeba pobrali něco, nebo jsem řekl nějakou, kváchnul jsem tady nějakou blbost, určitě se mě nebojte opravit v komentářích a můžete vysvětlit i ostatním sledujícím tohle z toho video, jak se vlastně věci mají. Spely trvají mnohem díl tam. A taky tam zůstávají mezi útokama, což znamená, že jestli já hodím rage spell, vůbec nevím, co je tady ten modrý spell, jo, budeme se radši bavit o tom vlevo, to je rage spell. Tak pokud já hodím rage spell, můj attack skončí a ten efekt toho rage spellu bude ještě trvat třeba 40 vteřin, tak neskončí to mojí bitvou, což znamená, jestli ty, Frantíku, budeš chtít pokračovat na tom battlefieldu hned po mně a já tam zanechám ten určitý 50% třeba jako destruction, tak ty můžeš využít ten rage spell, co jsem tam nahodil já v předchozí bitvě. To je brutální, kámo. Takže vy si můžete nahrávat i mezi kámošem, jak tady přesně říkají. Tam běžel Battle Ram, jen tak by the way, jo? To byla limitka. Tak tady to týpek použil. Jsou tam peky a za těma pekama prostě jsou ty kanony, že jo, z builder basky. Hustý, jenom radši přiložím pro jistotu. Pokud jste level 14 nebo jste Town Hall level 1 v klasický bejce, útočíte se stejnýma trupama. Co tady teda máme za trupy? Co tady máme teďka za trupy? Tohle je hodně důležitý screen, který si chci pauznout. Máme tady Super Barbarians, to vypadá jako Tady jsou nějaký, jasně, tady jsou převážně super trupy. Oni nás s těma super trupama úplně týzovali už od začátku. Vidím tady super balune, vidím tady super vizardy, jsou tady battle rams. To vypadá jak Three Musketeers z toho, z CRK, ale vypadá,
vypadá to na tři archerky, OK. Pak je tady Skeleton Barrel z Clash Royale, potom jsou tady nějaký, to vypadá jak armáda hogů, pak je tady teda Super Dragon, nějaký super golem, super minions, nemají stejnou profilovku, jako známe doteď. Tam to vypadá na Super Giant nebo Boxer Giant, něco mezi tím to bude. To jsou, a ty spely, ještě, ty jsem nestihl, ještě si vrátím spely, ty mají brutální grafiku, podívejte se na to. Vidím tady, Heal Spell, Lightning Spell, Jump Spell, to vypadá na nějaký Free Spell, I guess, tam to dole, a Rage Spell. Hustý. A zase nějaký surprise, pojď, co tam je teďka? Co to je za spely? Jestli to je teda spell tohle, nevím, co to přesně bylo. To vypadalo to jak spell, jak Eros prostě z Clash Royale, že jo? A ještě tam jsou nějaký raidy teda. A nebo jsou raidy přesně to, jak se ty klany na sebe útočí mezi distriktama, tak to bude probíhat jednou týdně. Takže už máme Clan Wars, máme Clan War Leagues, máme Clan Games, máme tady ty Clan Districts Raids. Oni fakt nechtějí, aby jsme se od té hry odtrhli, přátelé. Začíná to být docela sketchy. New raid, teď tady máme přímo gameplay z raidu. And all districts in a layer must be destroyed before the next layer of districts can be attacked. Jasně, jasně. Takže je to postupný, je to prostě na fáze, abyste se dostali vejš, musíte zničit ty distrikty pod tím. Je to prostě všechno úzce spjatý, úzce napojený na sebe. Brutalita. Each player gets a set number of attacks to use over the raid weekend. However, they can earn a bonus attack the first time you finish off 3-star a district. Jasně. So make sure that you coordinate with your clan and make the most out of this first time bonus for maximum attacks. And at the top of this monumental mountain is the capital. Opět klasicky řeč o Capital Peaku. To bude asi úplný finále všech těch raidů. Jakmile se vám povede zničit nebo 3 star no, respektive Capital Peak, tak váš klan vyhrál raid. A jak můžete v téhle tabulce vidět, budete dostávat rewardy nejenom za ofenzívu, respektive za vaše útoky, ale taky za defenzívu, za to, jak vám se bude dařit v bránění těch příchozích raidů na vás. Takže všechno je to tady v systému, všechno je to odměňovaný, všechno je to tabulkovaný. Každý váš krok se bude počítat, přátelé. A to jsou teda ty Clan Capital Rewards, o kterých mluvil na začátku. To už jsme viděli dneska. To je ten Trader Shop! You can use raid medals to fill your own clan castle troops, which means I don't need to wait for donations. To už jsme si se slyšeli, co to ale teda znamená? Jak si můžu fillnout svůj vlastní clan castle? A ne asi teda troupama, ale jako věcma, že jo? Zdrojema. Hey, that was mine. So here's where you can spend your raid medals. Tady máme ty raid medaile teda. Not anymore. Tap on your clan badge to reinforce your army. You can fill your own clan castle with any troop spell. Fuck you. Siege machine. Wow. Trader has new weekly deal. Yes. Takže já, když se rozhodnu, že si ve 3 ráno zapnu cocku a budu si chtít dát pár útoků, nedej bože v Clan War, tak už nebudu muset čekat na ostatní páprdy z klanu, aby mi něco donatli. To je hodně hustý. Pak jsou tady za raid medaile ještě odměny, stejně jako máme třeba v Clan War Leagues, tak tady prostě bude nový místo, kde si budete moct všechno vybírat. Absolutně jsem nečekal, že to bude takhle velký. Já tady mutnu, ještě nechám teda běžet. Absolutně jsem nečekal, že to bude takhle velký, když jsem si pustil tohle video. Rozhodně to teda znamená, že se v co nejbližší době dám s váma ještě přátelé do kontaktu a tohle video už končí, já už teda vypnu, doufám, že už tady o nic nepřijdu a bude se znova zakládat, respektive klan je založený, CZSK YouTubers běží, mám tam svůj druhý účet, kterým se teďka lídruju. Chtěl bych vás teda všechny tímhle oficiálně touto cestou pozvat do CZSK YouTubers, do klanu, který v tuhle chvíli, kdy vykoukáte na tohle video, už zase aktivní. Budou tady možná trošičku větší nároky na vstup, tak doufám, že jste v době, co jsme se tady nevěděli, u Clash of Clans videí hráli, že jste byli aktivní, že jste boostili svoje town halls, že jste je maxovali, že nejste rašnutý a já se s vámi moc rád uvidím v klanu. A taky se s vámi moc rád uvidím u nějakého dalšího videa, protože dneska to byla naprostá pecka, já se to strašně užil. Clash of Clans zbožňuju, těším se, co všechno blízká budoucnost ještě přinese spolu s tímhle updatem a bude mě teda dneska všechno. Já vám děkuji, že jste se koukali, přilažte mi odběr, prskněte like pod tohle video, podívejte se na můj Instagram, podívejte se rozhodně na můj merch, jsem hrozně moc rád, že kupujete, občas mi ještě přijde nějaká fotečka na Instagram s tím, že ho nosíte, děláte mi obrovskou radost, jste úžasný a bude mě teda dneska skutečně všechno. Mějte se krásně, já se s váma loučím a čau.